Hlinecké multifunkční centrum hostilo další z akcí letošní opravdu bohaté plesové sezóny. O uplynulé sobotě 4. února se v prostorách centra konal ples Maškarní. Jeho pořadatelem byl sbor dobrovolných hasičů Blatno, který se v předešlých letech uchýlil vzhledem k neuspokojivému stavu Hlinecké sokolovny pořádání Maškarního plesu v nedaleké Bortové. Sál multifunkčního centra začaly zaplňovat nejrůznější masky a převleky okolo 20. hodiny. Maškarní veselí pak pokračovalo až do pozdních hodin. Jako hosté vystoupila během sobotního Maškarního plesu hudební skupina The Beatles Revival. Dalším plesem bude v pátek 10. února od 19.30 druhý letošní absolventský ples studentů gymnázia Karla Václava Raise z Hlinska, u kterého samozřejmě nebudeme s naší kamerou chybět.